Tak už pojďme. Budeme po příběhu, žádný líbání, jo? Je to pěkný a už jede. Google nám připravil následující otázky. Proč jste se rozhodli budovat značku na internetu? Protože chceme oslovit naše potenciální spotřebitele, kteří v současné době sledují svět přes 4 obrazovky a méně sledují televizi. No to je těžké odpovědět nějak jinak, když jsme si ty odpovědi říkali spolu. Co se na mě tak díváte? To nic. Co je? Vytváříme spoustu obsahu a vlastně ten internet nám přišel úplně vhod, že? Protože my takhle efektivně prostě využijeme do toho, čeho investujeme peníze. No. Že my sponzorujeme spoustu eventů, vytváříme celou řadu reklam, podporujeme spoustu značek, sponzorujeme sport, kulturu a všechno tohle se dá vlastně propojit. Televize, internet a všechny média dohromady. Že čím víc platform, čím víc obrazovek, tak tím líp. Podívejte se tak na mě, prosím. Kouzelná. Bane, dělám si srandu. Na vás. Na vás. Dostali jsme i pohár. Pro vítěze. Tuhle krásnou cenu. Ne, máme to za Magnézia a duel. Ne, Pavle, kvůli mě nemusíte. Ivano, vyhrála jste. Vyhrála, ale ne, Pavle. A vy se netěšíte. Funguje to skvěle, ale aby to fungovalo skvěle, tak jsme toho museli spoustu udělat. I spolu s Googlem. Protože to, aby vám to fungovalo skvěle, tak musíte hodně zkoumat, hodně počítat a na tom je právě ten online marketing založený, že kdo zvládne tu techniku a kdo zvládne analytiku, tak má šanci na úspěch. Dají se ty změny dělat téměř v reálném čase, když něco nefunguje, tak se to dá prostě vyměnit, dá se to ještě zachránit, mnohdy některé ty velké věci v tom offline světě už na poslední chvíli změnit nemůžete. To internet naštěstí je přesný opak. Kde máš e-mail na seznamu? Na centru. Já mám na seznamu. Do budoucna chceme prakticky, aby každý náš offlineový projekt měl svoje zrcadlo i v onlineu. To jsi řekl pěkně. Celko ani nevím, co mám říct já. Řekl dobře. Na Google. Na Google. Co děláš? Stop! Jestli si pan Hádek hledá holku, tak ať si ji najde na jiném place laskavě. Děkuju.